Takže čus lidi, vítám vás do dnešního videa a dnešní video bude, dá se říct, jakoby navazování toho předešlého videa a zase se posuneme dál v rozhodování, jaké série a takhle. Bude tam takový trošku, neřekl bych úplně nějaký dokonalý ohlasy, čekal jsem to trošku lepší, ale chápu, nebo jsem moc aktivní, ale už se to blíží, 30. září nám vypukne, vyjde FIFA a to vychází na nějakých 6 týdnů, dejme tomu 6 týdnů. No, a my se budeme prostě snažit vybrat do těch 6 týdnů kompletní série, nebudou to žádný překvapení, prostě se to tady společně odhlasujeme, a proto dneska dávám další video, a to, co bych chtěl říct, tak je to, že Be a Pro ve FIFA letos bude, to jsem ještě nenatáčel, to Be a Pro vypadá hodně promakaně, a to určitě bude. Už teď jsem rozhodnutý, že to bude nejspíš za útočníka, protože to taková nejatraktivnější pozice, si troufnu říct. A protože jako chytat za golmana, nevím, mě by to úplně nebavilo tam stát, nevím, moc by mě to nebavilo. Stoper by byl možná trošku zajímavější, ale říkám, když už, tak buď to středního záložníka nebo útočníka, že to ještě nechám čistě na vás. A kariéru jsem řekl, vždycky jsem točil za nějaký vyhlasný klub. To letos nebude, maximálně třeba, že to zastreamujeme si někdy, ale to prostě nebude. A mám nápad, buď to budeme hrát za Sunderland, to mě obrovsky láká, mají výborný dokument. A je to fakt tradiční klub, který se potýkal s finančníma problémama, teď se tam trošku zase otáčí. Ale celkově ten klub, myslím si, že má obrovskou tradici a prostě do Premier League patří. A to bych chtěl dělat, buď to bude kariéra, a nebo právě ta kariéra hráče, to Bio Pro, začne v Sunderlandu. To je takový můj nápad, takže to mi pak napište, co si o tady toto myslíte. Já bych to teda udělal takhle, že bych dal Bio Pro za Sunderland, tam bych začínal. A kariéru bychom si vytvořili ten svůj nějaký klub a dali bychom se třeba do 4. anglické ligy. Uvidíme, jak to bude. Neříkám, že ne, psali jste mi na Instagram, na moji jako Instagramovou stránku, mám i osobní, kde dávám prostě různý ze života, ale pokud vás zajímá čistě ohledně fotbalu a sportu, hodně YouTubeka, moc vás zajímá to, co dělám za oponou, už to řeknu takhle, tak ten sledujte taky a tam dávám příspěvky a tam jste mi právě psali, že byste rádi, hele, toč radši, přišla mi tam, ať točím za Real Madrid, anebo jestli bych třeba nechtěl točit za nějaký jakoby známější klub. Nejsem proto úplně nakloněný, ale říkám, pokud o to bude zájem, tak s tím asi problém nemám, ale nechtěl bych to. Chtěl bych to udělat letos trošku jiný a víc mě to bude i bavit a motivovat furt točit, protože já třeba takhle jsem asi točil svoje kariéry, tak jsem točil, právě že jsem se netočil, hrál jsem se v soukromí a to jsem hrál vlastně kariéru v nějaké třetí anglické lize a to mě strašně moc bavilo. A říkám, tyjo, proč vlastně to já netočím, proč vždycky točím prostě nějaký známý klub, když je to vlastně jakoby, když řeknu nuda, je to lehký všechno vyhrávat, hnedka hrajete poháry, hnedka hrajete vlastně tu nejlepší možnou úroveň. Samozřejmě každý má něco, ale už tady to bylo dost. Tady takový to budování a šetření těch peněz a je to takový jako víc složitější a je to takový víc zábavný. Takže to mi dejte ještě vědět a to bude jenom ohledně FIFA, NHLko, ještě nevím, kdy bude vycházet, to vlastně NHLko ještě nezveřejnilo, takže to ještě jenom nemám předobědaný, vůbec nevím, takže to se pak bude o dvě ty série, ale říkám, chci mít max 3 série. Bude Bio Pro kariéra a pak jedna série z NHLka, tak to asi vypadá, bohužel. Ale o FIFA je větší zájem. Třeba se to otočí v průběhu roku, že se pak zase začne to nějak měnit, uvidíme, jako to bude zájem a tak, ale chtěl bych tady v té sérii vydržet, takhle 3 pondělí, třeba pátek budou vycházet videa, to mám rozvrhnutý, už vím i jak to budu natáčet, mám to všechno naplánovaný, byt už mám téměř hotovej, takže do 30. září se to stihne, nechci říkat, může se kdykoliv něco postat, doufujeme, že ne, ale mělo by to všechno v pohodě, takže od 30. září budou videa vycházet pondělí, středa, pátek, to už mám taky rozvrhnut, to jsem všechno už to mám naplánovaný, takže moc se na to těším a doufám, že letos, ještě letos, nemyslím jako tady tu sezonu FIFA, ale do konce roka dáme 10 000 odběratelů, to je můj cíl. Udělám proto všechno 3 videa týdně, si myslím, že je možnost, že to dáme. Pokud budu mít čas, tak občas zapnu stream, ale s tím moc nepočítejte, protože o víkendech, když bych zapínal stream, tak se budu předtáčet videa. Teď na to nebude asi tolik času. Uvidíme, jak to všechno bude. Chtěl bych jako, že zase začít pořádně cvičit, takže uvidíme, jak to bude, co a jak dál. Tak, to bylo asi tak nějak všecko. To bylo tak nějak všecko a vy se těšte. Příští týden zase budeme s posunutým. Doufám, že už tady ten týden vyjde nějaká aktualizace ohledně NHLka. Moc bych byl rád.
To by bylo super, aby jsme mohli plánovat i NHL a jednu série z NHL, to jsem zvědavý, kterou vy si vyberete. Je tam dost možností, je tam BioPro, je tam organizace, je tam možná sezona za nějaký extraligový tým. Je toho tam dost možností, takže uvidíme. No nic, to uvidíme až příští týden. Tak jo, vy se mějte a pište do komentářů. Mějte se, ahoj.